Ahoj přátelé, vítejte na dnešní výsledky 21. kola Trixport Extraligy, protože jak vidíte jsem nahoře, protože kam asi jedu, tak vám nebudu komentovat. Pojďte na dnešní výsledky, jdeme na to. Naše duel Hradec Králové a Olomouc. V prvičení použije Karel Plášek, odevírá skoro 1-0 a Jordan Peret oslabení srovnaná 1-1. Ve druhé nedali jsme žádný koly, ale ve třetině Radek Biláš dal na otáčení 2-1 a byl to velký skvělý. Alex Damaši dal na 3-1, použit byl neuznaný kol, Jorda Berek dal na 3-1 a také neuznaný kol. Dvakrát jsem neuznaný kol. Olomouci nestihli srovnat, takže vyhráli jsme proti z Olomouce 2-1. Vítkovice a České Budějovice. V probíčení Ondřej Kachina otevírá skoro 1-0, rally 2-0. Petr Zráhal, které... dá kontaktníko na 2-1, to jsem řekl správně, to jsem myslel, Kašlík na 3-1 a Tomáš Zoro na 4-1. Ve cvičení se proměnil Lukáši Klimeše Lukáš Pařík. Tomáš Cibulka dal na začátku třetí třetiny 5-1. Takže České Budějovice porazili Vítkovice 5-1. Mladá Boleslav a Sparta Praha. V probíčení Michal Řepík vedl 1-0. Ve druhé třetině Tomáš Vošt, která srovnaná 1-1 a pak před konce druhé třetiny Jan Buchtele otáčel na 2-1 v oslabení. Ve třetině třetiny Michal Řepík srovnaná 2-2 a do prodloužení na začátku Pavel Skalický na začátku prodloužení rozhodl 24 vteřiny po začátku prodloužení. Takže Mladá Boleslav porazila Spartu 3-2 po prodloužení. Litvinov a Pardubice. V probíčení Matuš Sukel otevírá skoro 1-0 a při silovky Ondřej Kaše 2-0. Ve druhé třetině Patrik Poulíček dal před konce druhé třetiny 2-1 a ve třetině Nikola Slava do práce velké 3-1 a taky Matuš Sukel 7 sekund před konce třetí třetiny 4-1. Takže Litvinov porazili Pardubicí 4-1. Liberec a Třinec. V prvičení Melankon přesilovky otevírá skoro 1-0, ve druhé třetině Patrik Heručák srovnaná 1-1. Ve třetině nedali žádný kol, ale v prodloužení rozhodl Vaško Rudáš, který rozhodl tento zápas. Liberec porazil obhájce titul Třince 2-1 po prodloužení. A co to půlka? Tabulku máme, Litvinov je v čele, Pardubice jsou druhý, Sparta Praha je třetí, čtvrtá jsme my, pátý Mladá Boleslav, šestý Kometa, sedmý Karlovy Vary, osmý České Budějovice, devátý Olomouc, desátý Vítkovice, jedenáctý Kladno, dvanáctý Plzeň, třináctý už je Liberec a poslední je tragédie, obhájce titul Třinec. Pojďme na počet bodů. Litvinov mají 44 bodů, 43 bodů má Pardubice, 41 bodů má Sparta Praha, 39 bodů máme my a také Mladá Boleslav, tak uvidíme, jak to dopadne zítra. 33 bodů má Kometa, 31 bodů má Karlovy Vary, 27 bodů má Motoři, 26 bodů má Olomouc, 25 bodů má Vítkovice, 24 bodů má Kladno, 23 bodů má Plzeň, 22 bodů má Liberec a 21 bodů má obhájce titulu Třinec. Máme to všechno hotovo. Tak jo, přátelé, se s vámi loučím a my se uvidíme jistě pondělí, které výsledky přinese 22. kola Trixport Extraligy, tak uvidíme, jak to dopadne. Jestli v pondělí nemo samozřejmě úterý. Asi pondělí bude to lepší. Tak jo, mějte se krásně a mějte se na hokejové zprávy. Ahoj.